Dobrý den, já jsem Petr Chaluš, jsem z Národního pedagogického institutu a zabývám se osobnostní a sociální výchovou a wellbeingem v rámci rámcových vzdělávacích programů. Wellbeing. Wellbeing ve škole je téma, které školy řeší čím dál víc. Je to téma, které znají, protože dobré klima ve škole, dobré vztahy, to určitě na to české školy hodně myslí. V tuto chvíli se na to zaměřujeme právě kvůli tomu, že víme, jak duševní zdraví dětí je velmi ohrožené mnoha riziky. Téma wellbeingu je vlastně velmi důležité právě pro žáky, kteří mají nějaké znevýhodnění, protože oni jsou v největším riziku toho, že by se ve škole vlastně nemuseli cítit dobře. Jedno ze tří průřezových témat je navrženo jako péče o wellbeing, kde věříme tomu, že podpoříme to, aby se žáci podíleli na dobré atmosféře v celé škole a aby pečovali o vlastní wellbeing i svých spolužáků. Zároveň v rámci revize rámcových vzdělávacích programů je připraven návrh osobnostní a sociální výchovy, která akcentuje sebepoznání, dovednost řešit konflikt, regulovat svoje emoce, rozumět svým emocím a všechny další důležité výsledky učení, které doufáme, že přispějí k tomu, aby žáci se aktivně uměli ve škole, ale i v životě postarat o vlastní wellbeing, životní spokojenost. Každý ve škole můžeme přispět k tomu, aby jsme se tam společně cítili dobře. A můžeme tím začít hned, když to postavíme jako jednu z nejhlavnějších hodnot naší práce.